Dámy a pánové, naším dalším hostem je Bohumil Kundrt. Kundrt, přezdívaný Bohoušek, nebo nazývaný Bohoušek, je slavný výčepník. Jdeme dále. Cože? No, že vám dali to Bohoušek. No, právě. Jo, já jenom dopovím ještě, že jste slavný výčepní slavné pražské hospody u Jelínku, kde pracuje kolik let? A předtím to bylo u Tigra, že jo? Tak 40 a něco. 40 a něco. Vy jste byl u Tigra, čili vy jste ještě pamatoval pana Hrabala. Ano, skoro k motor mý dcery. Jo. Tam jste byl jak dlouho u Tigra? Přes 10 let. Přes 10 let. No, takže vy jste, a vy jste nějaký certifikovaný výčepník, jsem koukal? No, taková, dostal jsem legendu. To vám dá, když to děláte dobře a dlouho. Jo. Jako pivovar. Vy si Plzně jako hokejisti na stadionu. Jo. No. No, ale já si vždycky u toho výčepního, samozřejmě on musí umět čepovat pivo, že jo? Ano. Koru těch fanšmekrů, který jsou hysterický na všecko. Ano, ano, přesně. Jo. A na co jsou hysterický? Na hladinku? Na míru? No, na míru, no hlavně na to, aby to bylo studený, no. Abych měl dobrou náladu. Jo. I já teda. I vy? No jasný. No, protože my jsme to taková rodina, já to tam trošku jako řídím, no, a to moje děti. No dobře, no takový starší kluci, že jo, vesměs. No, i starší. Ale jsou tam i holky. Holky tam jsou taky, no. Taky? No, ale tak, aby bylo řádně studený. Ušetřený. Pěnu, vlastně. Aby mělo. Mají připomínky podle k pěně někdy, ne? No, nebo řeči takový. Mně se to moc nestává, ne. Já to umím, no. Jo. Já se umím připravit. Jako, já umím udělat pěnu. Umíte udělat pěnu, já vím, ano. No, tak vy jste... Říká se tomu, já nevím, smetana. Smetana, no, no, no. Vy jste tím slavný. Ano, ale vy jste musel slavný, ale ne nejslavnější. Ne. Ne. No a třeba z těch slavných hostů, koho jste všechno zažil? No, co se říká, že to musím poslouchat, tak to můžu říct, když jsem dělal ještě u Tigra, tak tam chodil operní zpěvák Milan Karpíšek, kdo ho zná. Ano. A ten, když si přišel se žbánkem pro pivo, tak si stopnul takhle výčepu, já mu udělal 3 piva do žbánku a při odchodu mi řekl, pane Boušek, jak můžete poslouchat ten zevlující dobytek? Ten zevlující dobytek? To je rambaj, že? A to bylo umělé, že jo, samozřejmě. No, tak no dobře, ale koho jste tam zažil všeho? Tak Bohumila Hrabala? No, jako v těch hospodách. No, z těch slavných. Když řekněte, koho jsem nezažil. Tak já právě znám Hrabala, nebo Matuška tam chodil, no, že jo. No, Matuška tam chodila, no výborně. No, ale my jsme se takový ty, co chodili jako rytmičtěji, než jednou za půl roku, ale že se stavili. Na Petrmu. Jo. A vy taky si dáte nějaký pivo, ne? Začínáte být konkrétní. To je výborný, já si dám úplně všechno. Já teda piju málo pivo, jo. Když pracuji, jenom ochutnávám. A vy to umíte, že furt to teče? A... Jinak bych tam nebyl. No dobře, a to si připravíte tak, že si to připravíte před tím, než otevřete? No tak samozřejmě. Máte naražený kdo z cudů nebo ano, co? Ano, jo. Správně, velmi správně. No. No počkejte, já tady mám takovou... Tam jde o to... No, přivezte mi tu pípu, já tady mám... Tam jde o to, no to narážet nebudu, protože to se nenaráží, tohle. A to, já nebudu nic narážet, já budu čepovat, nebudu narážet, tady to, na to se rád na to čas. Podívám, teda. Ne, no. S váma. Jo, jsem. Se naučím. Když si to nepřipravím, tak to nedělám. Tadyhle mi to vezou, to je moje. Ježišmáre. No a ještě páky, to vůbec nedělám. Co se ošklíváte, nebuďte nadutej, hele. Nejsem nadutej, já vám vyprávím moje, já jsem profesionál. Ne, nedělejte, já vím, že to jste se na mě připravili, já jsem nečekal. Pod vaší úroveň, no, tak. Ale tak aspoň máte příležitost vysvětlit něco, jak to s tím pivem vlastně. No, dobře. Pivo bude tady nakonec. Nakonec. Jo, teče to, je to naražený, já jsem se připravil. Jo, výborně. Vyčepujete do skla, ne? Ano. Jo. Už jste to někdy pil z kelímku? Na pionýrském táboře. No tak dneska máte repete. Abyste viděl, jaký to je z kelímku taky. No, co je to za pivo? Mám to poznat? No zkuste to. No to ani náhodou teda. Já si dám skleněný, vám dám kelímek, abyste jednou viděl, co pijeme my. No. No.
Tady máme ještě jídlo, ale to vás nezajímá, ne, když se na to... ale jo, ale ne teďka, ten tam asi nebude čas. A teďko, co byste řekl tý pěně? Pěna je krásná. Krásná, bílá, čistá, bez bublinek velkých. Dobrý je to. Máte naději. Přijďte do školy. K vám. No, já mám žáka z Japonska dokonce i. Vy tam máte žáka? No, jasný. Jakože v Yokohamě. Yokohamě? No, jezdí sem jednou za rok a já učím šepovat pivo, protože tam má hospodu. Pojďte si sednout s pivečkem, řeknete s tou Yokohamě. Já si tam trošku přidám ještě, jo. To jsou lakomí, tady je hrozně. No, jste takto nechoděj. Jste takovou dobrotu neměl leta, co? Ale ono v dnešní době je pivo skoro každý dobrý. Hlavně důležitý je, že pivo dobrý je tam, kde vám chutná, to razím. No to jo, ale to počkejte, dobrá. Řekněte mi to s tou Yokohamou, s tím Yokohamou. Já to vám můžu říct, to je takový maník, takový malý, oni jsou všichni, jsou malí, ty Japonci. Takhle ty, co chodí k jelínkům, jsou malí, jako. No tak oni jsou menší, no. Jsou menší, asi. No a on prostě to chtěl umět a má tam hospodu. V Yokohamě. No jasně. Na hlavní třídě ta hospoda se jmenuje Pivo. Pardon, to říká. Ano, ne, to já mám fotky, tam máte prostě fotky? Pivo latinou, jasný, jasný, jo. Je napsáno. No. A má tam i pejska, ten se jmenuje Pes. Taky to tam má napsaný. Nelžu. A pak tam má ambasádu a tam má napsáno ambasáda. Ne. To ne. Já dokonce jsem byl v novinách s americkým prezidentem. Na jedné stránce. Jako... Na fotografii. Jakože tam jako byl článek o tý hospodě i o prezidentovi? No přesně, ano. Na titulní straně. Jako vy dva? Ano. Já myslel, že vyšel... On tam řval a já jsem čepoval. A to byl Clinton, ne? Ne, to je teďka. S Trumpem? 28. no. 28. Jako 1. října já jsem měl oslavu 40 let za výčepem a 2-3 dny předtím mi přinesla jedna známá holka, na pivo chodí, 10 jí udělá. Začínáte se mnou mluvit jako s idiotem úplně. Holka! Vidíte, jaký mám problémy v práci? Když se mi popijou. Holka, přišla. No. No, tak... No a co bylo? No, a tak prostě mi přinesla noviny, tak dala mi to jako do rámečku, protože to je hezký. Takový takový koláž straně. Udělala. No, to ne právě. A tam tak prostě... Počkejte, hele, tak pojďme, moment. Tak já, to, jsme já, tady... já to mám tady sebou. Ach, to přineste. No, já tam nepůjdu nahoru do šatny. Kde to máte? Přineste, tady v šatně. A v čem? Ale v dámský. Co jste dělal v dámský šatně? No, oni mi tam poslali, že prý můžu něco očekávat. A to nelžu. Už tady máme tu vaši tašku. No. To vypadá taky japonsky, ta taška. Taky jsem na tom pracoval. No, já to tady mám, no. Já jsem si to vzal s sebou, protože vím, že máte rád Japonce. No to jo, to... Tady to je, no. Jo, takhle, že jste tady, to je pozdravy vám. No, jsem, no ten je větší, no. A já tady je prezident. Tam je nějaký prezident. A tady vám přeju v japonských novinách. Ano, přeju. Takhle, bo... Hele, to... To že... se vám ještě nestalo, co? No ne, počkejte, ale kdo vám to... Teďka od té doby to mě znáte. Kdo to překládal? To překládá ta, co pracuje s těma Japoncema. No. No ale já tam nevidím ani, že jste to vy pořád. No, protože tady máte blbý světlo. No, já mám světlo dobrý, vy máte malou fotku, ale... No, ono je to ale asi jste jedno. To asi vy, no. Tamara, podívejte se, je to tady Bohoušek? Je. Yeah. No. Ona je dobračka. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli bychom se s Tamarkou nemohli načepovat. Já totiž jsem taky dělala barmanku. Koukám, že teda... Koukám, že já jsem asi sednu tam a posunu je zpátky. Vy jste nám nenabídli, ne, jo? Ani načepujte jedno pivo, jo. Nebo... No, já myslím, že to zvládne, tohle to je pro děti. My to umíme, my jsme dělali barmanky v obě. Pozor, já jsem s váma mluvil a přitom jsem jí pozoroval. Ta byla úplně znervama na gruntě. Tak já se teda napiju, začínám vysychat. No, ale jenom jedno, Ester. No to strašně rychlý teda, jo. No. Tamara, já už to někde dělala, ale určitě. No, nechcete? Já moc pivo nepiju. Tamarko, pojď taky. Ne, tak já natočím vám, Ester. No. Ne, dobře. Pojďte, tak se tady malinko rozprostáme. No. Ale ne, tak jako... Pardon, jako vy nás tady necháte na suchu. Těch je málo, tady lidí víc, jako. Kdo chcete pivo, pojďte si dát. To myslím vážně. Pane Urbárko, pojďte. Je do skla, no tak... Já můžete čepovat a rozdávat to lidi.
Pojďte, člověče, stejně tady sedíte leta, tak já co? Já jsem si... A tohle vám udělala Tamara. A tak s Tamarou, jak si ho vemte, on si pan Vodvárka udělá. Já vám ho dám. Tak jo. Tak to jsem nemůžete dávat moc hodně, protože by se na všechny nedostalo. Stačí. Tak. To je jaký šnit, že jo, tohle. Nebuďte takový dotčené, jako radostně. Na zdraví. Ahoj. Ahoj. No, tak tady by se to mohlo jmenovat u Vodvárky. Asi jo, to máte vrhu. Vy jste to mohl vzít do učení. Ne tolik. A dávejte to těm lidem rovnou. No, to by musel umět japonsky, ale... Hele, že je dobrý to dávat hned, dokud je ta pěna čerstvá, ne? No, samozřejmě, samozřejmě. No. V nás prostě pivo musí být čerstvé. Machar, s tím se musí opatrně, on je hned zdorovitý. Tak a můžete to roznášet. No, nevím, jestli tři poberete, to jsem sám zvědavý. Ježiš, on polé diváky, já to budu platit, ale... A umil Bohouše Kundr! Tak. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně. A Ester, teď bude váš čas. Prosíme, jestli byste byla tak laskavá. Ano. A píseň. Kdyby to šlo něco méně depresivního, budeme rádi. Málo jako nás. Zejcek má děti s čerejškem, paní se dívá za pejskem. Tady umře dnes její pes. Tady můžeme se projít před svaním. Co končí snídaní, cizí byt, něčí hrníček, pejsek se dívá na míček, tady všechen míč hned je pryč. Tady déšť praví vodu vzpomínká. Jsou taky každej sám. Paní dál chodí na túry a pejsek dál touží ze šňůry. Tady nebo tam není kam. Na tom místě tady stál a tady v rohu louži udělal, tady spal, tady zacláněl a tady se s kočkou proháněl a tady umřel dnes její.